Čaute, dneska pokračujeme v druhom párte. Takže ideme ďalej čítať. Zbudí se jen, když jsou na řadě léky. A pak zase civí. Jaká vášeň. Nechceš, aby se mi tohle také stalo, že ne? A co bude pak se mnou? Beze mě tu nejsi ani ty. No to není tak úplně pravda. Zatím. Chceš se přesvědčit? V kapse mám žiletku. Žíly si poříznu klidně hned teď. Je noc. I když mě později najdou, budu mít na umírání dost času. A nebo si poříznu krčný tepnu, abych to měla posichrované. Krev bude stříkat všude kolem jak z konve. Viděl jsem to. Počkej, přestaň. Máš strach? Počkajte. Ľudia, ja som čítal už toto, čo som čítal v prvom v parte 2 a doslova v parte 1. Lebo som to rozdielil, takže prepáčte mi to, ale toto som nesčítal. Chci na všechno zapomenout. To myslíš vážne? Zabít člověka a pak na to zapomenout? Takhle to nefunguje. Ten zvuk stříkající krve jak nůž projíždící šlachama a ta vůně krve všude kolem. What the hell? Samozřejmě začal já to už krv. Vzpomínáš? Bylo to všude. Krev. Dokonce si ušpinila obličej od krve, když si utírala pot z čela. Krásný obrázek. Proč najednou tak potichu? Doufám, že ses nezabila. Nikdo tě nepřeháněl. Vyhodila jsem žiletku. Chytrá. Teď jdi z pokoje. Ale je tu sestra na stráži. Pokud mě uvidí, jsem hájí. Neuvidí tě. Kolik je teď hodin? 2:44 ráno. Šla si pro čaj. Vždycky si jde v tuhle dobu pro svačinu. Víš to určitě? Co když? Bojím se. Jen do toho neboj se. Věř mi. Měl si pravdu. Nikdo nikde. Jen světlo je rozsvícené, ale jinak prázdno. Jen je v pokoji vzadu. Pije čaj s citrónem. Teď jdi ke schodům. No tak co je, proč ti to tak trvá? Jsem u schodů. Nic nevidím, je úplná tma. Ani pohotovostní světlo nefunguje. Máš u sebe telefon? Použij blesk. Pravda. Jdi po schodech dolů. A buď potichu. Dobře, už jdu. Podívej se pod nohy. A pokus se být potichu. Je všechno v pořádku? Proč ti to tak trvá? Šla jsem dolů. Nic tu není. Kam jsi šla? Nevím, myslím, že jsem ve sklepě. Proč ve sklepě? Nic si neřekl. Wow, co to tu je? Nechoď tam. Jdi zpět z prvního poschodí. Proč? Je tu to zajímavé. Dlouhé tmavé chodby po obou stranách dveří. Zdi jsou skoro průhledné. Sklo aneb nějaké uhlíkové vlákno. Nechoď za nimi. Vrať se. Jsou tu lidi.
koukají na mě. Všichni naklánějí se a koukají na mě. Nepřestávají zírat. Řekl jsem, jdi pryč. Mají takový soucitý pohled. Ale proč on nejde hned? Proč on neposlouchá? To je zajímavé. Jeden z nich zvedl ruku a krouží s ní kolem. What? Chápu to. Chce, aby ho pustila ven. Nedělej to. Zbláznila si se, kruci. Zničíš nás. Je neškodný. To bylo? To jsem neurobil. A možno vrejba, tak. Čelem se nalepil na sklo. Já chci otevřít jeho dveře. Ne, drž se zpátky. Alexandro, přestaň. Alexandro, proč nic nepíšeš? Jsi pořád naživu? Víš, musím popadnout dech. Co se stalo? Doufám, že si ho nepustila ven. Chtěla jsem. Ale když jsem přišla ke dveřím, začal křičet a snažil se vyrazit dveře svým tělem. Mlátil hlavou o sklo. V jeho očích bylo tolik zloby. Šílená zúživost. Vrátila jsem se ke schodům, ale udělejte ten první pár. Prečo mě zatkli? Však věděli, že zabilo toho, nevím už ani jak se volalo. Dobre, nevadí. Má to 6 částí. Do 6 je asi démon. Lebo ste videli, keď som ukázal v prvom parte. Dobre, idem. Letěla jsem se ke schodům. A teď na nich sedím. Díky bohu, že si to neudělala. Snažil si se mě odradit. Bál ses o mě. Děkuji. Poděkuj mi později. Jasná věc. Zatím neříkej hop. Proč? To pochopíš později. Kdo jsou ty dole? Proč jsou zamčeni? F29. Těžká schizofrenie s agresivními tendencemi. Aha. Můžou se uzdravit. Mentální onemocnění je v principu nevylečitelné. Všechny ty léky a injekce, léky jen topí mysl, což je samo o sobě nezdravé. Celá psychiatrická péče v té zemi je jen jedno velké divadlo. Lékaři předstírají, že léčí. Vláda předstírá, že je vše pod kontrolou. Občané předstírají, že o ničem neví. A vy, pacienti, hrajete hlavní roli v tomhle divadle. Ale nejste ani loutky. Netáhají vás za provázky. Rovnou vás jimi svázali. Co mám udělat? Poslouchej. Chceš utéct, že jo? Ano. Víc než cokoliv na světě. Tak jdi do prvního patra. Dobře, už jdu. Poslouchej, světlo tu nefunguje. Světlo tu funguje. To je v pořádku, neboj se. Nikdo se tě ani nedotkne. Kde teď jsem? Jdi nalevo a nezhasínej světlo. Vidíš dvě dveřené lavice? Hned vedle nich jsou dveře. Ano. Jdi tam. Je na nich nápis.
Šti. Schabiro Leondy Jakovlevých. Kandidát zdravotních vied, vysoce kvalifikovaný doktor, hlavní lékař státní klinické psychiatrické nemocnice číslo 3. Dobře, jdu ven teď. Vše vysvětlím, jen mi dovol nabíjet telefon, když jsem s tebou celou tu dobu mluvil, vybila se mi batérie. Čo bolo? Čo stalo? To je koniec? Jak však vybila som mu batéria, čo koniec zrazu? What? What? Ale to mám čaute, no. Počkaj, čo to je? Aha, toto pokračuje. Aha, dobre, takže čaute ľudia.